Dneska jsem měl jedinečnou příležitost svést se s tímhle nádherným vrtulníkem. Ten vrtulník na první dojem, měl jsem z něj trošičku obavy, protože jsem o něm slyšel, že má citlivější nohy než obvykle, ale já musím říct, že mně se ten vrtulník strašně líbil, včetně toho, jak jsou právě ty nohy relativně jiný a relativně hodně mi to právě připomíná akrobatický letadlo. Je tam poměrně hodně místa. Je to vrtulník, který toho hodně snese. Přistávali jsme do poměrně příkrýho terénu, až jsem si říkal, že tohle není možné takhle přistávat. Výkonu dneska, byť bylo horko, jsme měli i ve dvou a s palivem relativně dost, takže je to něco, co mě hodně překvapilo v tom nejpozitivnějším slova smyslu, takže já jsem z toho absolutně nadšený. Musím teda se přiznat, že nejsem žádný zkušený vrtulníkář, na vrtulnících mám dost hodin, nicméně právě to, jak se ten vrtulník chová, se mi hrozně líbilo, takže nejsem žádný expert, ale třeba jsou tam strašně zajímavé už ty moderní budíky, které prostě mi evokují už ten nový systém, který mám třeba v tom závodním Edgy 540V3 a je to už prostě podle mě nová generace vrtulníků, která je prostě pro 21. století. Vrtulník Cabry je extrémně tichý. Já jsem očekával poměrně velké hluky při tom letu, že to poměrně malý vrtulník, ale naopak všechno je velmi stabilní. I ta autorotace probíhala pro mě velmi nezvykle, protože se to ten vrtulník podle mě hodně snese. A vůbec jsem neměl pocit, že bychom byli na limitu toho vrtulníku. Sedali jsme s nimi do terénu, taky úžasný zážitek, nejenom do toho příkrého terénu, ale obecně. Ten vrtulník mě se byl jako velmi klidný a vlastně i používání těch nohou, těch větších výchylek mě vyhovuje, protože jsem na to přesně zvyklý z akrobatických speciálů. Takže je to vrtulník, k kterému se rozhodně budu vracet a udělal mi prostě strašně hezký den. Jasně, já nejsem žádný odborník, že jo? Takže to jsou spíš takový dojmy jako amatéra na to, když se sveze s něčím takovýmhle.